Dámy a pánové, naším dalším hostem je Nikola Márová. Dámy a pánové, kdybyste to náhodou nevěděli, Nikola Márová je prima balerína Národního divadla? Ano. Prima balerína, to je tak krásný slovo. Je. A ono pak, já jsem koukal, že Italové mají ještě ultra prima balerína, že jo? Nebo oni tam mají tři ty druhy, ne? Nevíte? Oni mají ještě étoile, ale to je ve Francii. To je ještě jo. Něco nad, to je úplně to nejvyšší. Oni mají balerína, prima balerína, ultra prima balerína. Já jsem si to kdysi čet na skale na programu, měl jsem slzy v očích. Já jsem totiž oddaný baletu. Opravdu? Ale skoro na něj nejdu. Protože my tady máme ukázku s váma, já tam mám některé problémy, to bych ano. S váma rád probral. Tak teď to tady bude hned vidět. Z čeho tohle je? Marná opatrnost. Tak a teď už to začíná. Tohle je problém. Tohle je problém. Já vím, že tam máte vložku, že jo, nějakou. Takovou silikonovou vycpávku. Takovou vycpávku. Já když to zkouším, nikdy to nejde. No. A ještě pozor, tak já bych mohl stát na to. Ale nesměl bych se pohnout. A druhá věc ještě tohle. A tohle je moderna, no. Mm-hmm. Tohle je blbý, že já nemám postavu na baleťáka, jako. Takže tohle nemůžu nabídnout. Hezky cvičí. No, proto. Prosím vás, ale... Tohle třeba musí být delikátní. Co když vám ten chlap je nepříjemný, jako? To je blbý. Já mám naštěstí, že tady tančím s Michalem, který je... Který vám je příjemný. Je příjemný. Ale určitě jste už někdy v životě tancovala s někým, kdo vám nebyl příjemný. To ani naštěstí ne, ale tancovala jsem s někým, s kým jsem si vykala. A měli jsme takový zamilovaný scény a bylo to strašně divný, samozřejmě. Protože... Počkejte, když vy nemluvíte při baletu snad, ne? No to nemluvíme, ale na sále spolu mluvíme a když mu vykáte a máte tam hrát, že toho člověka milujete a na tom jevišti samozřejmě to musí vypadat, že se znáte a že jste do tak sebe zamilovaný. Tam nevidím problém. Mně se zdá vykání daleko hezčí než tykání. Kór s dámou. Podívejte, jak vám vyká. Ale on mi tykal. Jo, on vám tykal, blbeček? No. A jakým právem? Právem staršího. Me too, jako nekorektní. Nekorektní. On byl starší a... Kolik byl starší? No, asi o 10 let. Že ještě tančil? No, ale mě bylo 18, já jsem byla mladá. Mám bylo 18, no tak jemu bylo 28. Já jsem přišla ze školy a on byl už solista hlavní v divadle, takže já jsem mu samozřejmě musela vykat a on mi samozřejmě tykal. No dobře, ale tak stejně, tak tam se nemluví, no tak to, že máte pohybem vyjádřit tu zamilovanost, tak to není takový problém, ne? Ne, to není problém. Tam potom byl problém na té premiéře, protože já jsem mu vrazila do nosu. Loktem. Takhle, jako při tanci? No. My máme takový hlavní padedé. Padedé. A to jsou tři části, což je společná část, kdy tančíme dohromady, pak má kluk variaci, takže pánská variace, dámská variace a zase společná. My máme sklepem v princezně podobně. No, no a vlastně na konci té první části společný, než se pokloníme a on jde na tu svoji variaci, která je strašně těžká, tak byly poslední piruety a já jsem takhle zabrala loktem a tím loktem jsem mu vrazila strašně. No a tak to se stane občas, ne? Ne, to se právě nestane. Ale taky blbý, že si zakrvácí i to oblečení, že? No to naštěstí to nebylo, a možná to nebylo ani poznat. Ale on může udělat... Ale já jsem a zase vykala. Tančí dál. Takže... Může jako vyjádřit. A pokračovat. Že se zranil. No, on
byl princ a prostě se to tam nehodilo. Můžete si, říkáte si tam něco, nebo dá se, to se dá, ne? Jo, právě s tím Michalem, s tím blondiákem, s tím si povídáme furt. Vy si povídáte, jo? Takže vy tančíte, třeba si vedete úplně odtažitý dialog. Co jsi dělal dneska, byl na chalupu? No, on už netančí, on skončil teďka v lednu, takže už to na něj můžu tak, možná prásit. Jo, tak dobře. Ale třeba, když jsme měli Labutí jezero, tak mi šeptal do ucha, že si dal tlačenku. Jo, no. Při tom milostným náklonu. No. To je ale krásný. No, ale já se nesmím smát, protože já jsem bílá labuť, smutná a trpím a... No tak musíte dělat ten hysterický pláč. Protože ten je k smíchu blízko. No ale tak ona je to krásná profese, vesmírná. Pro ženu bych řekl, u těch chlapů mě to tak nebere jako u žen. Mm-hmm. Mě u chlapa vadí i to v oblečení trošku. Ale to bylo dřív, teď už je to jiný. No nevím, nevím. Jo. Je tam ten suspenzor, to je jako to musí být, to musí být. Proč? Ty nevíš? No. Počkej! Protože když mají ty upnutý ty elastiáky, kluci, no. Tak tam je všechno vidět. A on, no. On, ten suspenzor je trošku takovej jako, není jako vycpaný úplně, ale no, má tu takovou dvojitou látku. A... Já vím, co je suspenzor, všichni no. Víme, co je suspenzor, no. Ale tak je to nekorektní, proč jakoby chlap nemohl vypadat, jak vypadá. Ale ono to pak ruší esteticky. Podívejme. Podívejme, hele, čili my jsme nějaký hnusný, jako. Ne, tak já jsem to nemyslela. Ne? No a jak to teda ruší? Čím to ruší? Koho to ruší? Ty diváky to ruší. Jaký diváky to no, ruší? Protože oni by se pak soustředili jinak, než... A jak jste na to přišla? Protože já jsem občas to viděla bez suspenzoru. To publikum, jo? Ne, na tom sále. Když si třeba kluci nechtějí, protože já to chápu, že to není nic pohodlného, no. Tak si třeba veme občas, někdo si veme jenom nějaký boxérky nebo něco. No. A... No, normálně. No. Tak, jak ho pánbu příroda no. Stvořila. No. No. A my máme taky svoje práva, ne? Ano. No. A proč teda? My jsme hnusní, máme se ne. Zastírat, že jsme chlapi. Ne, to ne. Ale o... No, s tím suspenzorem ten chlap vypadá divně. Ale vy jste ho neviděl bez toho suspenzoru. To vypadá opravdu hůř. No, všichni. Jako, tak mám to říct nějak jako opravdu jako upřímně. No, řekněte nebo... to naplně. No, oni si to tam ty chlapy musí tak jako složit. No, ale to vždycky. No, ale... Tím nám začíná den. Já vám to vysvětlím. Jste myslela, že jdeme do obchoďáku nesložený, nebo? Oni si to tam složí. No. A pak no, už, složí. Pak no, když to nesložíte, on to složí samo, ne? No právě, že on si Pámbuna. To tam složí sám. A jak to tam potom ten suspenzor upevní, tak ne, se to nehne. Ne, kdyby neměl suspenzor. Tak to tam lítá. No tak když bude mít elastiáky, tak nic lítat nebude. A když to bude lítat, takovej je muž. Ne. Mávání na lidi. La la la, ho la la la. No co? No co to je za strašný přístup? No protože já vám... Že my jsme hnusný částečně. Ne. Protože ten divák opravdu to vnímá jinak. Já vím, že v Brně, že jeden... Jeden kolega, tanečník, tam měl nějaký dokonce jenom špatný suspenzor. Měl suspenzor, ale jiný, nebyl tak pevný. A oni říkali, přijeli párky. Co přijelo? Párky. Párky přijeli. No, to je problém té společnosti, s kterou se stýkáte, ale... Ten baletní fajnšmekr, toho to neruší. Naopak si říká, jak jdou spolu. Myslím toho chlapa s tím přirozením. Jak je ladný, jak je ladný. Jako gepard. Viděla jste někdy v přírodě tygra se suspenzorem? Ne.
Měl nějakou šelmu, že by měla suspenzor, aby se to jako takzvaně tam nekinklalo, nebo co? Je to zločin v dnešní době, kdy je všechno tak korektní. A tady jsem o tom mluvil, a žena nesmí být předmětem jaksi sexuálního zájmu. A chlap, jako my dáváme v baletu, ve smírný disciplíně najevo, že má části, které jsou hnusný až rušivý. To ne. Takhle jsem to opravdu nemyslela. Ne, já nemyslím vy, ale ten přístup, to se musí změnit. Já bych to zrušil od ledna příštího. Naopak slavnostní vyhazování suspenzorů, ať si to fanoušci rozeberou po svých oblíbených baletních mistrech, nebo se to může dražit. Jak dlouho ono mu to vydrží, ten suspenzor? Tak? No moc dlouho ne, on se vytahá. To chlapa to tejrá. No to jo, to určitě. No, on často má ten výraz, protože ne, že chce vyjadřovat bolest, ale on jí má. To je pravda. A všem je to tady jedno, teď jsme to tu konečně dostali na veřejnost. Ne, ale mně to není jedno, mně kluku líto. No, tak jsme dva. No. To mě taky kluku líto. I když je pravda, že ona celá ta disciplína za tu krásu se tam tvrdě platí, protože tam se končí ve 40 chlapi, že jo? No, trošku se to posouvá, protože ta rehabilitace a všechno už je lepší, ale samozřejmě ta 40 tak zhruba. Tak kolem 40 pak už. A pak ještě vlastně od té námahy často bolej nohy nebo tak, že jo? No, klukům bolí záda hlavně, protože nás vedají samozřejmě. Jo, ještě tohle. No. A nás bolí kyčle, záda, kotníky, nás bolí všechno. Baletky. Mm-hmm. Tak to já mám spíš příznaky baletky. No a co byste mě teď doporučila, na co bych s vámi měl jít? No, ten timeless, to třetí, to svěcení jara, ta druhá ukázka. Ta druhá ukázka. No, to mě strašně baví. A je to strašně těžký a je to asi fyzicky nejnáročnější věc, kterou jsem kdy tančila. Jo. Nejen teda pro mě, pro všechny, co jsme na jevišti. A to je teda doslova na doraz. Jo. Tam opravdu... A co to znamená na doraz? Že jako se musíte tak prohnout, že už to bolí? Jo? Nebo... No tak to o tom ani nemluvím, ale spíš třeba já jsem šla teď naposledy na jeviště, před týdnem jsme to hráli a já jsem... Než jsme šli, tak pár vteřin mě probleskl hlavou, třeba jestli nebudu mít infarkt na tom jevišti. Že opravdu je to tak strašně fyzicky náročný, že je to úplně na doraz těch sil. Na fyzickou kondici. Ano, na fyzickou kondici. Ta žena v baletu je přece jenom, jako ne, že bych spochybňoval, ty muže jsou taky úžasný a obdivuhodný, ale ta žena to je jako teda něco. Ten chlap, a někdy to musí je protivný, ne, když je jako těžký třeba, co? Ten chlap, no. Když je těžký. No. My tam nemáme těžký chlapy. Ne. A nebo když vás vedá a je slabounký? To je blbý. To je... Tam kymácíte nahoře, no, že jo? No. Teď on tam jako... A nebo když zvedá a nezvedne. A vidíte na něm, že on jako... Jo. To já to i slyším, že heká. Jo, to je slyšet. No. Jo. A vy nemůžete dělat neřve, čověče. To chvíli vydrží. To sebevědomí jde teda úplně... Jo, když takhle tam... No a když heká a nedozvedne to, tak to je úplně konec. Když to nedozvedne, no, když to znamená... No, nedotáhne, no. On to jako, že zůstane v půlce někde. Jo, v půlce někde. A dá to dolů. Ježišmarja. No, to je strašný pocit. No to mě nikdy nenapadlo. A jako vy máte z toho blbej pocit, jako že vy jste těžká. Ano. No. No tak ať tam dají jako někoho, kdo umí zabrat, ne? To si taky říkám. No, to by mělo být. A nebo on to taky dělá, protože on už je pak línej, ten chlap trošku, ne? Ne, to ne. To oni se bojí, to by neudělali. Se bojí, jo? Koho? Tak vůbec, že... Publika, že by to bylo vidět. No to taky. Ale no. Že ho nahradí někdo jiný, samozřejmě. Je možný, že kdyby neměl suspenzor, že by to dotáhl. To jsme neskoušeli, to je možný. Třeba ho to táhne. No, to je pravda. No to škrtí a aha. No. A pustí to. Zkuste to. Dobře. Schoďte to a uvidíte, třeba budou chlapi zvedat fantasticky. No. Já to navrhnu. Tak ona to svým způsobem proti tomu je. No. Nikola Márová.